Ach jo, to je zase den. Praskly trubky, takže kdo jiný než já to musí opravit. Aspoň si tady vezmu své věci. Takže ono je blbý, že ty trubky praskly tamhle v té budově. No nic, budu to muset proběhnout. Jdem na to. A to si děláš srandu, ale je to tady zamčený. Sakra. A to zase budu muset vzít kanalizací. Jaká tuhle práce miluju. Sakra, to jde od hořejška. Prout je dost silný teda. Takže budu muset až nahoru. A, tady to teče. To protéká až odtud, aha. Tak. Tady zavřu hlavní uzávěr. Tak. A je to. Teď už jenom opravit ty skla. Jedno je hotový, teď ještě to druhý. Tak a je to. Tady na tu trubku už nejsem dost placený. Naštěstí tahleta budova je zamčená jenom zevnitř, takže si to tady můžu podemknout. Dám si sem věci. Tak a helmu. A můžu jet tady domů. Takže další náročný den v práci. A hele, Davis už je doma. Ještě se podívám do schránky, jestli něco nepřišlo. Dopis, hele. Zdravím tě, Davisy. Jackse, jak bylo práce? O, nuda, znáš to jako vždycky. Hele, přišel nám dopis, přečteš ho? Jo, klidně. Tady máš. Nám přišel dopis. Tak jo. Dávej. Tak. Hele, nějaká pozvánka. Co v tom může být? No. Co píšou? Dobrý den, pane Jaxi a pane Davisi. Dovolili jsme se vás pozvat na dovolenou v Las Vegas. Letenky, jídlo i pití hradíme my. Na letiště v Las Vegas na vás budu čekat já a zavezu vás do hotelu, kde vás ubytují. Odlet je 6.7.2023. Pokud ne, nic se nestane, ale kdo by odmítl dovolenou v Las Vegas zdarma? Hezký den přeje Jack. To jo. Jo. Kolikátýho, že? 6.7. 6.7.2023. Páni. To už je za pár dní. No právě. To ale kdo by nás jen tak pozval do Las Vegas? Nevím, zní zdarma. Znáš nějakýho Jacka? Já teda ne.
Taky ne, nenapsal tam příjmení ještě. Ne, je tam jenom jméno Jack. Aha, Hezký den, přeje Jack. tak To je všechno. to nevím. No, Pojedeme. taky nepravda. No, kdyby nejel do Las Vegas, že? No jasně, ale když to tak vezmeš, tak nikoho takového jako Jack neznáme, a proč zrovna nás, že jo? Nevím, to by mě jako taky zajímalo, ale stejně jsme do toho Las Vegas jednou chtěli, ne? No to je pravda. Tak proč toho nevyužít? No, to jo. Já bych se na No. to radši ještě vyspal, na to rozhodnutí. No, máme ještě čas, to máš Je pravdu. to za pár dní, no. Ani nevím, kolik je hodin. No, docela pozdě, tak bychom mohli jít spát, ne? Tak jo, tak jdeme spát. Tak dobrou, Davisy. Dobrá. Takže, co teda? Dneska už bychom No. měli jet, pojedem? Jo, pojedem. Tak domluvíme se, ty zbalíš věci jako jídlo a tohle, já jdu pro věci na převlečení a tak. Dobře, tak jo, kufry jsou ve sklepě. Jo, já vím. Tak jo. Tak, peněženku. Davisovo peněženku. Nějaký pití. Tak, batohy mám zbalené. Dám ti ho. Tady máš. Díky. Tady máš Jo, moji svoji peněženku, dobrý a tady nápad. máš vodu. Takže jo, to bychom měli. Jo, ještě všude pozasínat, co? Jo, jasně. Já pozasínám tady dole. Já Nahoře. tady nahoře. Ve sklepě asi světlo nemáme. Ne. Kdo by měl taky ve sklepě světlo, že jo? Ano. A naše autíčko. Tak, zavřeme kuchně a můžeme vyrazit. Řídím já nebo ty? Řídíš ty? Jo, jaký ne. Víš, jak to dopadlo posledně? Nerad vzpomínám. Tak vidíš. OK, jsme tady. Tak jo, tak vystupujeme. Tvoje parkování je teda jako naprosto skvělý. Že jo? Jo. No, jdem na to letiště, ať nepřejedeme pozdě, nepřiletíme Jo. pozdě. Ale na to, že je večer, tak je jenom jedna pokladna otevřená. Běž zatím No. sehnat ty lístky, běž to nějak domluvit a já si jdu zatím sednout tamhle vedle toho divného dědy. Jo? Spíš za OK. něj. Jo, dobře. Divný člověk. Hele, tak letenky mám, tady máš jednu letenku. Díky. Já mám svoji. Všechno by mělo být v pořádku. Prý to je domluvený s tím Jackem, že to už tady domluvil. Mhm. Takže bychom jako mohli jít normálně přes skener, takže asi budem. OK. A říkala ti teda, jakou bránou nebo let máme? Jo, brána 2, let si nepamatuju. Jo, OK. Já bych se asi nejdřív zeptal tady na informacích, kde je ta brána. OK. Dobrý den. Dobrý deň. Prosím vás, chtěl bych se zeptat, kde je tady brána 2. Bránu číslo 2 najdete vľavo, potom hneď vpravo, je to druhá chodba. OK, díky, naschle. Dovidenia. Jo, tak prej to je hned, když projdem takhle tudy.
tak by to mělo být po levé straně. Mhm. A Děda, druhá brána vlastně, no. Jo, Okay, tak beru se pravo. no, dobrý. No, tak je dobrý. Tak jo, A můžem? vidím ještě občerstvení, hele. Bude to No, zadarmo. No, tak to berem. Hele, cookies, no tak ty se vezmeme nahned. Co tady? Tady nic není. Ale Jaký vem nějaký drink? ty mlíka tady. No, OK. dobrý den. OK. Máš Hele, brána 2. Jo, Tak to by Ten. mělo být teda tady. Jo. jo, to tady. Hele, co na nás čeká? Dobrý den. Den. Jo, tady máte letenky. OK, sedíš vzadu? No jasný, to si píš, že sedím vzadu. OK. No tak teď už jenom počkáme, než to zlítne. Ty jo. Dostal jsem chuť na tu sušenku. To a to mlíko bych si dal taky. No, ahoj. Čau, hele. Máš ještě ty cookiesky? No jasný, že mám. Tady máš. Super, díky. A mlíko máš taky? No jasný. Tady máš. Díky. Tak. Dobrý, hezký. nech tě spát. Díky. Tak jo. Budeme přistávat. Konečně jsme tu. To byl dlouhý let. To jo, no. Už se těším na toho. Tak, Jakže se jmenuje? na Jacka? Jo, Jack. Docela se těším, až ho potkám. Jako mě by stejně furt zajímalo, jako kdo to sakra je. Musíme se ho pak na to zeptat. Proč zrovna my a proč na tohle všechno platí a takové věci. Jako dobrý nápad, no. No nic, počkáme, až to přiletí dolů. No, to by mělo být za chvíli, ne? Mělo by. Můžete v klidu vystoupit. Konečně jsme tady. To jo, no. Docela dlouhý let. Co myslíš? No to teda. Jak dlouho jsme letěli a polovinu prospal? Vůbec nevím. Počkej, zeptám se. Halo? Pane? Otočil se ke mně zády. Tak jdem. Tak teď už bychom vlastně mohli jenom počkat na toho Jacka. Mě by zajímalo teda, jako kdy přijde. No, hele, mekáč, nejdem do mekáče? Jo, jdem si něco koupit. Já mám stejně hlad. Já taky. Peníze jsem sebou vzal, takže klidně budu platit já. Že ty jsi mi nevzal peníženku. Jo, vzal jsem jí, máš jí v batohu, ale já ji mám zrovna v kapse. Proč máš moji peníženku? Ne. Tvoji peněženku jsem dal tobě do batohu a já mám svoji peněženku u sebe v kapse. Jo, tak jsem to jenom blbě pochopil, protože ty jsi to blbě řekl. Jo. A nebo víš co? Ty to objednej a já zatím zaberu místo, i když to vypadá, že tu nikdo není, což je Už je docela divný, ale tak třeba nám Jack zamluvil celý letiště jenom pro nás. To ty víš. Myslíš, že až tak bohatý? Hele, pozval nás do Las Vegas zadarmo, tak asi jo. No, to je pravda. Vlastně No. už ta myšlenka, že už teď jsme v Las Vegas, že jo? A jo, to mi nedošlo. No to jsem tak trošku zapomněl, že už jsme v Las Vegas. Takže předpokládám, že to tady bude drahý, takže tady máš peníze. OK, tak já si sednu třeba tamhle a ty to objednej. Tak jo. Tak jo. Jo a kuře vem. Velký, malý. Jaký chceš?
No, já mám docela hlad, tak se mám velký. Tak jo, Tak jo. tam si sednu. Třeba sem tady. Tak už se to nese. Výborně. To jo, vypadá to dobře. To víš, čerstvý prej. Mekáč. Vidíš, kuře bych spíš čekal u KFCčka, nevadí. No, oni si konkurujou. Tady To v Las nesmíme. Vegas je asi možný všechno. Jo. No, každopádně dobrou chuť. Na mekáč to kuře ušlo, co? Jo, už no. Bylo docela dobrý. Já jdu vodný stalíř, jo? Jo. Díky. OK. Dojedli jsme, tak... Teď počkám asi na Jacka, ne? Dobrý nápad. Ale počkej. Ale ne, asi tady ne. Teď nás nemusí zbytečně hledat. Jo, myslíš tady v jídelně? Jo, to je asi dobrý No. nápad. No to je hodně dobrý nápad, tak já nevím, tak jdem před hlavní vchod? Jo, třeba? asi jo, může mít. OK. Ale když se tak kouknu, tak dokonce tady to letiště vypadá líp jak u nás. Taky jsme v Las Vegas. Jasně, furt na to zapomínám. Jo. Doprava? Myslím, že jsem viděl tady. Tady je výtah, ale jsme silný, takže půjdem. Taky po schodech. Hele, jaký borci. Dobrý den. A asi se s náma nebaví. Se mnou taky ne. Asi bychom... Tak počkáme na něj. No jo, asi jo, počkáme na něj. Když teď přemýšlím nad tím, nebudou tyhle dva borci od Jacka? Nevím. Nejste vy náhodou od Jacka? Jo, furt se mnou nemluví. Tak asi nebudou. Asi ne. Tak teď jenom čekat. Jo, trvá mu to, co? Tak jo, koukneme se. Jo, tady někdo jede. Ale nepáře se s tím, ale... A já mu radši Jo, radši. Hele, podívej na to zadní kolo. A pšt. Dobrý den. Dobrý den. Dejte si svá zavazadla do kufru a nasedněte si do zádu, prosím. A vy jste? I já jsem Jack, váš řidič. Vy jste ten, co nás sem pozval? Ano. Všechno vysvětlím, až budeme na místě. Kam nás to vůbec veze? Já nevím, radši potichu. No, každopádně, když se teď podíváte nalevo, tak můžete vidět váš hotel. Tak jsme tady. Prosím, vezměte si vaše zavazadla. Ne, Marto, mě to je prostě jedno, jestli seš někde na dovolený, ty vole. Prostě dáš ten vysávač pryč. Hotovo. Já se s ním nebudu tahat. Počkej chvilku. Dobrý den. Zdravím. Děkuji. Takže, pánové, tady jsou klíče od vašich pokojů. Tady máš. Děkuji, pane. A tady jsou vaše kreditní karty. Wow. Tak, a teď? Kde jsou pokoje teda? No, to jsem teď chtěl udělat, pojďme. Aha. No, Marto, vole, já ti to říkám po 100krát. Takže tady to je váš pokoj, pane Davise.
Děkuji. A váš pokoj je zde, pane Jaxi. Děkuji. Můžete si vybalit. A abych nezapomněl, tak jsem vám obou koupil mobilní telefony. Jste s tím v pořádku? No, jasně. Jasně. Jsou to nejnovější iPhony, myslím. Jo, tak díky. Hodně zajímavý, hodně pěkný. Dobře, Děkujem. Jo, nemáte zač. Já teďkon si půjdu zařídit nějaké pracovní věci. Vy se uvelepte asi. tak jo, díky. Tak jo. Naschle. Děkujem, naschle. Nashledanou. To je rozsvítím rovnou. Jo. Dobrý den. Dobrý den, ještě jsem vás zapomněl pozvat na večeři. Řekněme takhle v 6 u vchodu, kdyby jsme se setkali. No, to by šlo, řekl jste to už mému bratrovi? Teď mu to půjdu říct. Dobře, díky. Tak dobře, nashledanou. Nashledanou. Tak jo. Abych si toto ještě prohlídnul. Vysavač, pračka, sušička. Ložnice. I z televizí, tyjo. Světlo funguje. Televize další, jídelní stůl, kuchyň. Ani. To jo. No dobře to tu vypadá. Já si myslím, že bych si tady zvyknul. No tak jo, tak. Já si tady asi položím ten klíč, tady tu kreditku. Sem si dám třeba ten batoh. Tak. No, a ještě se podívám na ty 2 telefony. Ale já si z nich pak přetáhnu věci. Teď si jdu vybalovat.